Zdravím vás z nedělního rána 20. února, tuším, bo do kalendáře si to často pletu. A včera jsme natáčeli videa, ale bohužel kvalita zvuku byla obrovsky špatná a kamarádovi to dvakrát spadlo, takže jsme to nepoužili. Takže dneska budeme natáčet pro vás dál. Prvně zapalování dýmáku, hodně častý dotaz, co tam dávat. Takže my máme ty lisované brikety, které opravdu jsou za půl darma. Hobrá na rozpalování i zapalovačem, kdyby nefungoval ten hořák. No a jinak používáme na to rozpalování tady tyhle ty lampy na cín. Jsou i do ruky na samospuštění, takže naláduju si do dymáku, zapálím, nechám chviličku hořet, jo, pak zhasnu, zavřu, uvidíte za chvilku. Takže kyblík s palivým dýmákem, pak samozřejmě vercajk, rozpirák. Začal jsem po delším čase dávat přednost pořádným rozpirákům a delším do ruky, protože vám můžu prozradit tajemství, když chytíte tenhle malinký do ruky, ten úzký, tak vám víc trpí ty předlotí, ty tenisové lokty, než když ta ruka není tak zaťatá, protože jak víte, tak já nosím rozpirák vlastně pořád v ruce, nepokládám ho nikam. Plus ten druhý zahlej koneček na rozpírání rámečku uvidíte. Takže do kapsy smetáček měkký není, takže než půjdeme do včel, namočíme si do teplé vody. Smetáčky v teplé vodě změknou, protože ten vlas je jak na zubním kartáčku. Takže Milana hned pošlem, aby nám donesl kyblík s teplou vodou a než půjdeme do včel, namočíme si. Tady vidíte ten suší, jo, tenhle je krásně jemňunkej. Jo, takže vezmeme si dneska žlutej do kapsy, teďka špachla na čištění měli a podobně, protože znova odebíráme další váharku měli, protože budeme potřebovat na rozbory na mor. Během týdne, dvou, tří bude konec března, to znamená poslat rozbory měli na mor, abych vám mohl vydat ty oddělky a věděl, že ty oddělky jsou zkrátka moru čistý. Nějaký nožík, tuška, jinak tušku a klips. Jo, klips je základní pomůcka. Tušku a klips mám vždycky v levé kapsi. Jo, takže tuška tam je. Jo, jedna barevná, letos bílá. Naznačení všeho, popisování úlu. Jo, a tady sem házíme ty klipsy s těma matkama. Znova upozorňuji, že tyhle klipsy jsou vhodné pro podzimní klickování. Já jsem tam měl hodně matek i letos do jara, nebo do teďka. Jsou tam ztráty, zejména na teplé stavbě. Tyhle klipsy, vůbec jakékoliv malé klícky, se nehodí pro klickování dlouhodobý, zimní, na teplé stavbě. Na teplé stavbě nevíte, kam vám pohnou, kde odejdou a tak dále. Studená stavba, zmenšené, optimalizované plodiště a je to úplně něco jiného. Takže určitě tady u těchto klícek bych řekl, že jsem se dostal na takových 20% ztrát. Jo, asi 25, 27 včelstev včera bylo zkrátka s matkama v klíckách mrtvých, protože byly ty klícky vedle toho chomáče, který se posunul někam jinam. No, kybliček na ořezávání vosku a přesuneme se do auta. Takže přesunuli jsme se na auto, tady máme odložené střechy nízké, protože budeme zateplovat teďka plemenáče. Nechal jsem si tady na vás pár plemenáčů. No a co teďka vozíme s sebou dál do těch včel? Dvě krabice těsta. Jo? Vidíte, že jsme jich pár včela použili. To znamená ne na podněcování, teďka o podněcování, dávání těsta, honění včel, vůbec není řeč. Ty těsta se použijí tam, kde se mě například blbě rozebírá ten úl, jsou tam rámečky s půl zásobama, čtvrt zásobama, třetina zásob, veliký sezení a hlavně ty těsta vám můžu říct, že používám tam, kde byly třeba plemenáče s nezaklickovanýma matkama. Ty matky přes zimu mají velkou tendenci klást. Takže tam potom to slouží jako nouzové dokrmení v současné době, jako nouzové a uvidíte, půjdeme hnedka teď s Lubošem pak na to vám ukázat, jaké. Co dál tady máme? Máme tady prokladky. Na ty prokladky namotáváme ty sítě, kterými máme zakryty ty úly. Jo? Takže tohle to budeme přivážet domů namotaný.
rezervní víka, protože u Landstrotu, kde zůstaly ty naše veliký izolátory, tak tam se nedává potom igelit. Jakmile vypouštím pomocí těch nových celorámkových izolátorů, napřed to vyzkouším, až ty matky budou vyběhlé, ale myslím si, zatím to vypadá po včerejšku úplně ideálně, tak, že vám odkryjí jakýsi souběh těch izolátorů. Potřebuji pár stropů. Pár komorovaček. To znamená, teďka, když najdu některé včelstva, které neobsedají všechny plásty, rozhodně stahuju, rozhodně zakomoruju, někde mě třeba chybí v některém plomenáču. Pár zásob, co jsme včera nám zbyli, takže pár zásob navíc. Teď pojedeme odpoledne na stanoviště s plemenáči, kde je riziko nedostatku zásob největší. Zkrátka na 5 rámečků, 6 nedostanete tolik zásob, co to včelstvo potřebuje pro celo jarní rozvoj. Je tam asi 50 plemenáčů, takže všem se bude vyměňovat střecha, ta vysoká, vypouklá, uvidíte za chvílečku, tak ta se bude vyměňovat za tady tuhle nízkou. No a pak je tady lano, to je taky velmi důležitá součást na tahání vagónu, protože až tenhle mazel, naše auto, někde zapadne, teď je třeba přimrzlo, takže menší pravděpodobnost, tak uvidíte, že to lano je zapotřebí. Igelity folie a půjdeme se podívat ještě z boku, čím máme auto vybaveno. No, včera první prací, předevčírem už, pardon, v pátek ráno první Milanovou prací bylo uklid tohoto obrovského auta. Je to 5,5-tunový Iveco Scam, který má opravdu náhon na všechny čtyři kola, vzorek patřičně na ty dva prsty. I tak jsem ho v loni dvakrát utopil. Dvakrát pro mě přijeli s obrovským John Deerem. Znova Verzeig, to znamená, tady máte ten rychlo zapalovací Vorrichtung dřevo, pod tím kyblík na klícky, zde špachtličky, smetáčky, od podzimu ještě z fumigace, zase ten delší zahlý rozpirák, starší typ, jo. Takže takhle, tady jsou třeba ty menší, ale jak říkám, tahle uší rukojeť mě nevyhovuje. Někomu samozřejmě u vás, vy s tím rozpirákem nežijete. Já s ním de facto ho mám v ruce 7-8 hodin denně. Kybliček na zbytek vosku, nějaký česnový vložky. Tyhle vložky teďka vlastně sundáváme. Luboš vám odpoledne pojede do nadmořské výšky 600 metrů a natočí vám vlastně, jakým způsobem se chystáme na prolet ve vyšších polohách. Jo, to vám natočí dneska odpoledne. Používáme teďka, je dobré mít tady tuhle špachtličku, škrabku, máte o tom napsáno na včelastvysedláček.cz. Máte tam celý článek o časovém uteplování a o tom, že touhle špachtličkou je dobrý tím otevřeným dnem, vysokým, vyškrábat ty včelky, pomoct jim, proč by to měli táhat oni. Opravdu mrtvolek je po letošní zimě víc, používáme chemii, používáme léčiva, zkracuje se nám délka života včel a tak dále, takže těch faktorů je spousta a tudíž ty mrtvolky tam jsou, ať to nevybírají včelky. Takže to je takový včelastý zázemí, rezervní hobrá, pár kyblíků ještě, plus ucpávky do těch našich nástavků plastových, do oček vlastně, rezervní kyblíky. Pak je tady Verzeig už technický, spreje, hřebíky, obrtličky, šroubováky nějaký, mezerníky, rezervní dýmák, kdyby jsem ho náhodou jeden zapomněl, prostě bez dýmáku, voda. No a tady zase hřebíky, které sbíráme po fumigaci, házím sem. A tady už máte kyblíky, jak sundáváme sítě, tak je přiděláváme tady těmato zvolenýma roxorama. No a když se obrátíme ještě, tak tady máte ukázku toho vysokého víka, střechy na plemenáčích, které vlastně doposud bylo na včelstvech, oddělcích a ty oddělky tím pádem byly níže, netlačily se k tomu stropu a krásně měly v dosahu všechny zásoby, nevyžrali si to přímo nad sebou. Tato střecha je proti nedostatku zásob v zimě menších včelstev jako ideální, jo. Zkusil jsem to, protože já i pod ní fumiguji, takže jsem to zkusil jeden rok, nadšení obrovský, nechávám až do této doby. No a nyní se pojďme podívat na to, jakým způsobem uteplujeme plemenáče.